Klientka přišla s žádostí o úpravu nosorytních rýh, protože s věkem se začaly prohlubovat, připadaly jí takové jakoby vtažené, měla propadlé koutky, připadala si starší a unavená. Nosorytní rýhy jsou klasické statické vrásky, které se prohlubují s věkem. Má na ně vliv rovněž genetika, mimické vrásky nebo mimika už tolik s jejich vznikem nesouvisí na rozdíl třeba kolem očního okolí. Proto jsme si vybrali k výplni gel, který se nejčastěji v rámci tohoto ošetření používá, gel na bázi kyseliny hyaluronové, který vrásky jednak vyplní a jednak má tu vlastnost, že na toho je velké množství vody. To znamená, že on současně hydratuje tu pokožku, tu oblast a zvyšuje její elasticitu. Současně jsme k aplikaci použili takzvanou atraumatickou kanilu, která na rozdíl od jehly je na konci tupá, čili nezraňuje cévky a je tedy menší riziko vzniku modřin. Po zákroku většinou oblast bývá mírně oteklá, mohou být malé modřinky, které do týdne mizí. V rámci domácí péče doporučíme chlazení oblasti, která urychlí vstřebání otoku. Nedoporučujeme saunu a nedoporučujeme příliš námahové sporty zhruba 2 dny.